Takže ho lidi, kdo vás u další, neboli u prvního a posledního videa, jak přežít první noc. Ano, už vím, že to někdo natáčel už hodněkrát, ale chci si to zkusit taky, jak by to vypadalo. No, no nic, jestli to berete jako copyright od někoho, tak to, ne, to neberte. Já už mám svět vytvořený a můžeme se pustit do toho. Ano. Můžete si všimnout, nemám kolečko, už mám tenhle křížek a je libovej na tajto. A ten Minecraft je úplně libovej. Tak, natěžíme si první dřevo. natěžíme, tak, 4 budou stačit. Vytvoříme si z toho plenky a z těch plenků si uděláme jeden crafting table a nějaký ty pičky. Crafting table položíme a uděláme si z toho misky krumpáč. Teď se nám počítá. Ale ty mestičky ne. A tam jsem viděl ovečku. Takže... Zabijem. Zapra. Potřebujeme ještě... Tak. Potřebujeme ještě 2 vlny. Nemám papí difficulty. Hop. Tak natěžíme ještě nějaký stromy. To si nepřijímejte. Napsala mi kámoška. Ano, kámoška, nebuďte úchylný. Co? Nebuďte uchylný, jasný? Je to moje kámoška, ne holka. Já už holku mám. A co zase měješ ty, Edvarde? To dřevíčko. Můžete mi prosím potichu?
kolik? Hodně. Šest. Už jenom tři, já mám svoji hodně. Jo. Tak, natěžíme nějaký to dřevíčko. A to já najdu za tím ovce. Už by to chtělo, no. A... Tak. Vytvoříme si dřevěný uhlí. Vytvoříme si. Uděláme si masíčko, to znají verze ovčí. Teď to začíná být venku. Začíná být noc. Dáme si masíčko, to nám přidá. Tak.
budete mít postel, tak se tam za ně lehněte. Tak. A tady to je konec dílu, jak přežít první noc. Užijte si to a můžete jít dál. Čau.